Takový to hezký, můžu? No přesně tak, Alkane. Takový to hezký. Je, jdem na to. A jsme tady. Já vás vítám, dámy a pánové, u dalšího Let's Play. Jsem tu, jak už jste slyšeli, tak s Alkanem a s Fijavem. Ahoj. Jo, čau. Nazdar, zjazdar. Říkal si jezdit. Říkal si jezdit, kamaráde. Kama, jak to je? Ta... Co to je? Počkej, počkej, tady už je... Yes, tak to bude jeden z těch nových mobů. Ledovej zombík nějakej. Já ti počím meč, Alkane, tady. A já jedu pryč. Alkan, pozor, pozor, dívaj, co tu ještě. Okej, okej. My si totiž jdeme zahrát halloweenskou mapu, kde máme dobít zpátky celý tady ten... Jako já bych řekl palác, ale on to palác není. Kde máme dobít celou tady tu pevnost a ještě pod tím by měla být speciální arena plus se tady dá obchodovat a měli by tady jít koupit i věci. Nežiju to píš. Potřebuji jste mi klauna. Ty jsi utopil motorku. Je, sorry. Tak víš, kolko stojí taká motorka? Kámo, ten klaun. To si děláš srandu, tak tohle je insane mapa. Jo, a pozor, jsou tady i u těch obchodníků. Alkane, ty máš meč, musíš si jít. Jo. Odkud můžu spamovat, nebo musím čekat? Můžu spamovat, že? Asi můžeš spamovat, asi je to v pohodě. Ale, že by se tady měli dát koupit speciální zbraň a to bude asi tady, předpokládám. Aha, tak ty nejsou až tak moc speciální, já myslím, že budou nějaký custom. Nicméně doufám, že i tak tahle mapa bude fajn a koupil jsem si už tady ironový meč mezi tím. A hrozně se mi líbí, jak je to takový krásně dooranžovat, jo, to je hustá mapa, jako fakt. Pak jako hezký, takový to krásný to je. Tyjo. No a u armoru jsem se nekoukal. Tyjo, ale jako dobrý věci docela. Už já chcem auto. Počkej, tady si můžeš koupit Segway. Alkane, nemáš 5 emeraldů? A počkej, ale já mám hodně zlata a stříbra. A to zprodal na začátku toho prvního, tento myslím ne, si, ne, že... Ne, a mám netherite ingot, tak počkej, já ti to hodím, za netherite ingot určitě to bude aha, hodně. Aha, tady jsou ještě diamanty. Oh, my můžeme totiž prozkoumat okolí, kde by měly být věci. Jo, tady jenom utopenec. A utopenec. A hlavně musíme prozkoumat tu mansion, a jsem zvědav, jak moc to bude těžký nebo lehký, ale pro nás bude som... Přesně tak. Všechno bude lehký, určitě. Cože? No pojďme, hoši. Jo, udělej nějaký triček pro diváky, to tu lidi můžou dát. Třeba nějaký lajčík nebo odběr. Pojď se projet pořádně něco. Kámo, pojď, já můžu normálně, dívaj, já můžu vás sekat. Aha, pardon. Jo. Pardon, něco. Jo, zemí, není utopená. Jo, tak už jenom já nemám nic. Ne, já mě se popravně neovládá moc dobře, nech si jí. Já chcem. Dobře. Můžu dozadu na ní? Ne. Tak si kup něco jiného. Čtvorkolka tu je! Jo, to má rád Alkan, čtyřkolky. Yeah. A pozor, ještě safari auto. Watch out! Kámo! Oh. musíme bojovat na tom Segway, to vypadá hrozně vtipně. Alkan! Kámo, co to je za zombíka tady to? Easy. To je střela po mně. Kámo, nie, že mi zabiješ moju motorku? Treasure chestka. Kámo, netherite gatě! Pozor! Okej, jedeme pryč. Kámo, však on tam vybuchl. Alkane? Yes? Pojďme zaparkovat autíčka tady. Yes. A budeme chodit jdeme dovnitř. Jo. Teoreticky bych mohl ještě prodat diamanty, takže... Já už jsem predal. Měním plán. Jdu to tady prodat. Ty, ale to auto by mohlo být pro dva, ne? Nebo možná i pro čtyři, tady vzadu jsou místa. Ještě jinak sranda, že ne, aby jsme si koupili lepší věci, tak my si musíme koupit rovno Segway a podobné. Takový prkotiny, který nevyužijem. Ne, to je super. To je super, co kecáš. A teď jdeme do baráku. Ale tak to potřebuje, Alkane.
Tyjo, ty dveře jak se otvírají dobře, že? Okej, našel jsem ještě jednu secret chestku tady. Jo, tak to vyluď. Vidím, co jsi ještě našel. Klidně to. Ještě pár tě... On drží svoji hlavu v ruce. Cože? A jo. on má oblek a tak. Pozor, golem je tam. Já mám dvě srdíčka. Kámo, takový Pepek námořník? Kámo, tak to je, a on má sekáček. On má sekačík. Alka, nevidíš ho? Mesiar jede. Jsem, vidím. To je hodně hezká mapa, tyjo. Mně se líbí i ty speciální animace u těch NPCček. Jo. Tady ta mapa vyšla teď jako novinka, ona je venku jenom pár dní. A pojďme se podívat ještě sem, než půjdeme dovnitř teda. Portál, kdybychom chtěli zabít i zombie draka. ty to fakt můžeš aktivovat asi. Nám chybí jedna perla. Sakra. Watch out! Asi s Alkane, asi jsme to tady odemkli. Okay. To je další bedna. Ty krása, mám netherrightový krumpáč. Jo, a tady je ten týpek, co drží tu hlavu. Kámo, to je to hadže, po mě tentečka. Otevři, krásné dveře, ano. Dobrý den, máte chrén? Haló. Watch out, okej. Kámo, ten krás tu palicí, ty krása. Jako moby tady mají dost zajímavý na téhle mapě. To je takový to hezký, no. Kňá. Ale tady nám už připravili koláče. A můžeš se jít najíst? Ano, přesně tak. Tady kdyby někdo chtěl, tak vítejte v mém baru. Máme tady pouze schnilý maso. Ale tak se ho opečem tady. Watch out. Okej, už tam jdu taky. Oj. Novej duch, který kámo, vítá. Ten plazící. Toho jsme viděli vlastně v té battle aréně, že? Nevím, si zdrhol odtěl hned. Hele, tady interior designer. Okej, děkuju. Kde se s ní obchoduje? To normálně zoberieš. Jo, tady v bednách, okej. Hele, tady je potom ještě půda. Je tam něco javo? Není. Prázdné. A v těch šelkrech. Mám redstone dust, ale to nám nepomůže. Aktuálně. Jo. Hele, já mám i luk, dokonce jsem získal někde. Počkej, tu pozeraj nějaké skrýše možno. Jak to pootvíral. Chesta, treasure chest. Nice. Kámo, jak velká vana, ty jo. To chcem. Netherite chestplate, hezky. Hele, pojďme nahoru, hoši. Na půdu, jo? Yes. Víš, že na půdě jsou největší strašáci. To uvidíme, našel jsem tady treasure bednu. Enchant, hoši. Dosatu jsme. Co? Tu se někdo směje, že? Yes, mám netherrightovou helmu. Mám elitru. Nice. Dokonce. Hustý. Mně to bude ta vička, ne? Bez tak. A to je jako všechno, jo? Tak to nebylo tak těžký to celý zachránit, jak se tam psalo. No počkej, ale to ještě nevíš, jak bude těžký ten zombie drak. No přesně. No ale to musíme najít tu perlu. Však to znamená, že jsme to celé ještě nepreskoumali, gamer. Tady má TNTčko v ruce. Jo, pozor, on vybuchne. Myslíš? Ano, jo, však už má pravdu. Má pravdu ten chlapec, opravdu vybouch. Hustý. A udělal nám díru do střechy, jebo. Měli jsme to dobít. A zachránit, a místo toho to vybouchlo. A tady vidím dokonce portál, hoši. Nemáte flint and steel? Je tady treasure bedna. Tady je ten král obří. A již s tím sekáčkem, tyjo, tady jich je. Nemám, kámo. Třeba tady bude v té bedně, ale já jsem ji ještě nestihl otevřít, protože tady mám těch mobů docela dost. Yes, Alkane, ty nemáš? Už jsou dole. Nemám, bohužel. A delfiny? No, ještě že tu není trón. Hoši, mám flint and steel, můžeme jít do nedru se podívat. No dobré, ale kde si, lebo ty si tu lietáš, vieš, a my teraz ťa máme hľadať, jo? A little longer than a few minutes later. Můžeš zapálit? Jo, můžeš. 3, 2, 1, ideme! Budu tam asi první, já se naskočil hled. A se zvědav, jestli tady to bude nějak pokračovat.
Víš, asi ne. Ach jo. A co jsou tady ty tlačítka? Easy mod. Aha. Aha. No. 3, 2, 1. Fight! Tohle je easy, takže... Jo, jsme vyhráli už. Klau, wave 1. To záleží, kam se dostaneš vlastně, tak to je hustý. Tak to jsem rád, že to není jenom jako jen tak. Je to friendly fire, pojď sem. Je. A tady je hrozně moc zlata. Jo, je, opravdu. Ta hudba no, strašidelná. Halloweenská. Jo, já mám vyplou. A já. Tak přátelé, já vám říkám, že je fakt dobrá. Můžeš jí napodobit, Alkane, aby jsme věděli, o co přicházíme. Takže o nic nepřicházíme. Alkane, ještě prosím. Ne, už ne. Hej, on má, jak má ty tepláky, ne? Kdo? Ten troll s dvouma hlavama a 6 rukama. A jo, adidasky. Jo, že? Prostě. Jo, a tady je ten s těma řetě... To byl ten s těma řetězama. No, hoši, teďka by mě na závěr zajímalo vaše hodnocení. Od jedničky do desítky, kolik tomu dáváte bodů, kde 10 bodů je super skvělá, úžasná mapa? 10. Mně se strašně líbily ty NPCčka a i jejich jako animace, že jinak útočej. Jako za mě to je fakt parádní mapa. Akože keby tu neboli segveje, tak dám 9, ale 10. Dobře, takže tahle mapa má hodnocení 10 z 10 i vy to můžete obodovat do komentářů a napsat nám, na kolik bodů to vlastně jako cítíte vy. No a já se s vámi tímto loučím, doufám, že Javo ještě přijede na segveji. 5 minutes later. Santo! A mějte se krásně. A zase u nějakého dalšího let's play. Chtěl bych se k vejch Minecraftu mít. Představ si, že bychom takhle jezdili na mineru. Mineru. Místo lodíček na segway. Mějte se fajn lidi, ahoj. Čau.